Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je ex-ministr vnitra, pan Martin Pecina. A já ho tady poprvé vítám na vlnách Svobodného rádia. Pane Pecino, přeji vám dobrý večer. Dobrý podvečer, pane Kapale. A také přeji dobrý podvečer všem posluchačům. Tak, pane Pecino, vy jste byl, jak jsem už řekl, ministrem vnitra. V první řadě mohl byste posluchačům upřesnit, v kterých to bylo letech? Ono to má svoji souvislost, k té se dostanu později. Já jsem byl ministrem vnitra ve dvou vládách a obě ty vlády byly úřednické. To znamená, poprvé jsme nastupovali někde v létě roku 2009 a premiérem byl Jan Fischer a končili jsme za 13 měsíců. A po druhé, to bylo v roce 2013, rovněž někdy v polovině roku, a končili jsme po 7 měsících a premiérem byl pan Jiří Rusnok. Ta první vláda, to se obecně říká Fischerová, ta druhá vláda, to se obecně neříká Rusnoková, ale Zemanová. Absurdně, ale premiérem byl Jiří Rusnok a myslím si, že byl premiérem skvělým. Čili v politické vládě jsem nikdy nebyl, tam jsem působil jenom jako náměstek ministra průmyslu a v obou těch nepolitických nebo v těch úřednických vládách, které tady vznikly, první po pádu Mirka Topolánka, druhá po pádu paní premiérky Naďové, dnes Nečasové, říkám s lehkým sarkazmem, tak obě dvě ty vlády vznikly po pádu těchto vlád ODS. Já se ptám právě proto, že dostal jsem informaci, že v tom, já tomu říkám štvavý web Aeronetu, se uvádělo, že vy jste teď dal, a k tomu se taky dostaneme, 20 000 dar SPD, ale přitom tam bylo uvedeno, aspoň tak mi to bylo prezentováno, protože já to neštu osobně, že jste, to byl vy, který zařadil SPD mezi extremistické strany. Ale mě to časově jaksi nehraje, protože pokud mě paměť nemýlí, tak SPD vznikla v roce 2015, to znamená už mimo vaše pole působnosti. Je to tak? To určitě tak je, to máte naprostou pravdu, ale na tom Aeronetu bylo napsáno, že já jsem byl v té vládě, která podala návrh na rozpuštění dělnické strany, a to pravda je, k tomu se klidně rád vyjádřím. Dostaneme se k tomu, ano. Ale SPD tenkrát neexistovalo a k tomu daru se určitě vyjádřím taky, to mi dáte prostor určitě. No jistě, právě proto jsme se udělali ten pořad. Takže vy jste v podstatě byl členem, pokud se nemýlím, zda se prosím vás, už je to dost dlouho, vy jste byl členem ČSSD. Ano. A jste členem ČSSD i nadále, nebo už jste z ČSSD vystoupil? No, já jsem byl členem ČSSD dlouho, někdy od roku 2000, a pak jsem na nějakou dobu musel přerušit členství, když jsem byl šéfem antimonopolního úřadu v Brně. Ano. A potom jsem do sociální demokracie zase vstoupil. Dokonce jsem kandidoval do parlamentu, když jsme tenkrát byli v té Fischerově vládě, čili v roce 2010. Do parlamentu jsem se dostal a v té Praze jsme měli jako sociální demokracie, kde jsem byl lídr, poměrně slušný úspěch. Tenkrát jsem byl tuším 8. v pořadí co do preferenčních hlasů ze všech kandidátů všech stran. A pak jsem ze sněmovny jsem odešel, protože to skutečně jako nebylo nic pro mě. A když se šéfem strany stal Bohuslav Sobotka, tak jsem řekl, že to jako i fakt ne. A normálně jsem šel pracovat zpátky na Ostravsko, kde jsem tedy dodnes. No a když kandidoval Miloš Zeman za prezidenta a sociální demokracie si tenkrát zvolila svého kandidáta Jirku Dienstbiera, tak jsem veřejně řekl, že já Jirku Dienstbiera, byť ho znám a týkám si s ním, tak já ho prostě podporovat nebudu, protože se zbytečně rozmělňuje ten politický elektorát levicových voličů, a já považuji za svého kandidáta Miloše Zemana. A tenkrát jsem byl vyzván, ať ze sociální demokracie vystoupím a jako
disciplinovaný člen jsem tak také učinil, čili od roku 2012 jsem bez stranické příslušnosti. Takže ono nadšení, že z potápějící se lodi utíkají krysy, tady je v podstatě mimo mísu. Ne, ne, mě tenkrát Luboš Zaorálek nás vyzval všechny, kteří takto veřejně odporujeme rozhodnutí ústředních orgánů strany a odmítáme podporovat Jirku Dienstbiera, že já si Jirku Dienstbiera jako prezidenta fakt neumím představit a jako ty jeho vystoupení dneska mi dávají plně za pravdu, myslím. A Miloš Zeman je podle mě dobrý prezident, možná nejlepší, co jsme kdy měli. A takže jsem rád, že jsem se tak tenkrát rozhodl. No v druhém kole už ho samozřejmě podporovala celá sociální demokracie, ale jsem rád, že jsem se takto rozhodl a nešlo tenkrát rozhodně o potápějící se loď, ale šlo to, že nás jako dezertéry, kteří podporují Miloše Zemana, vyzvali, aby jsme vystoupili, já jsem tak učinil. Takže já s vámi naprosto souhlasím v obou záležitostech. Za prvé, jakmile se dostal do čela sociální demokracie Bohuslav Sobotka, tak to šlo ze sociální demokracie od 10-5 a z původně levicové, čistě levicové strany, já to nazývám, že se to stala strana, řekl bych, konjunkturální, klientelistická, protože dneska sociální demokracie pod panem Hamáčkem podporuje v podstatě všechno, co je spojené s Evropskou unií, a já už ji za levicovou stranu naprosto nepovažuji. Myslíte si, že ten odklon od té levicovosti po těch, já nevím, 121 let, nebo jak dlouho trvá sociální demokracie, takže ten odklon se odráží v těch volebních preferencích a v té oblíbenosti této strany? No, to naprosto bez pochyby. Tak co se stane za sociální demokracii, to jsme věděli na tom sjezdu, když jsme viděli, že to Bohuslav Sobotka vyhrál, tak jako těm, kteří ty lidi znají, znali pana Sobotku a znali to nové vedení, tak těm to bylo jasné. Samozřejmě ti delegáti, já jsem potkal spoustu lidí, kteří říkají, my podporujeme tebe a Sobotku, a to mě vždycky hrozně pobavilo, protože jsem říkal, to jste evidentně neúplně pochopili ty reálie. Ale to, co se stane ze sociální demokracií, bylo tenkrát jasné, že zvítězí takové struktury kolem podivných pražských právníků a v zásadě, že z té sociální demokracie se začne tvořit nějaká nová TOP 09. To bylo evidentní, protože já jsem říkal, s tímto já už nechci nic mít společného a já jsem to tedy udělal tak, že jsem odešel ze sněmovny, jo. Já jsem neříkal, já neodejdu ze strany a nepřestoupím, kašlu na to, prostě odejdu ze sněmovny, zůstanu sociální demokrat a uvidím, třeba se ta strana zpamatuje. No, ona se nespamatovala a pak jsem odešel tedy za 2 roky, když kandidoval ten Miloš Zeman. Ona se nespamatovala dodnes a víte, já bych si přál, aby se zpamatovala, ať tady máme aspoň jednu jako skutečně levicovou stranu, toho nekomunistickou, ale spíš jakoby ta politická realita směřuje k tomu, že budeme mít strany, které nebudou mít ten klasický pravolevý program, a ty klasické strany, jako byla ODS a sociální demokracie, tak ty podle mě míří úplně do propadliště dějin, nemají pořádné lídry, nemají dneska pořádný program, kterým by zaujali, a obávám se, že to, co jste řekli, je naprosta pravda, že ten levicový volič od sociální demokracie pod vedením Bohuše Sobotky prostě musel odskočit, to jinak nemohlo dopadnout. No ale ještě v podstatě se tam dostali poměrně dobře za pane Sobotky poprvé, a teďka, co to vzal pan Hamáček, no tak tady má už problém, aby dostáhla 5% nutných ke vstupu do sněmovny v příštím roce. Myslíte si, že se tam vůbec při tom, co předvádějí, že se tam dostane sociální demokracie? No, sociální demokracie úplně opustila od levicové politiky. Tam je jediným člověkem, který skutečně drží tu levicovou linii, tak je tam paní Maláčová. Ta se mi, možná to teď bude znít divně, ale ta se mi jako sociální demokratka líbí. Jo? Ta prosazuje jakoby tu tvrdou linii,
Samozřejmě je potřeba ji korigovat, ale to je pochopitelně úloha těch ostatních ministrů a toho premiéra a ostatních členů strany. Ale to je v zásadě jediná, která prosazuje levicový program. A já pana Hamáčka mám rád, jo, já si s ním samozřejmě tykám a tak jako se Sobotkou jako měl jsem k němu vždycky dobrý vztah, já mu nechci nějak nasazovat, ale ta sociální demokracie prostě dneska nevypadá dobře. Místopředsedové jsou takový nějací rozplizlí, vlastně ty lidi už ani neznám. Je tam takový nějaký ten starosta, který se pořád tak divně směje a jakoby přihlouple se vyjadřuje. Je to jakoby docela tristní pohled a Honza Hamáček jako není ten typ toho lídra, který by tu stranu mohl v těžkých letech pozvednout a ta strana dneska potřebuje jako silného lídra, jako by byl třeba Jarda Foldyna, kdyby už nebyl jinde, nebo jako byl Paroubek svého času, nevím, jestli to samozřejmě nelze asi dvakrát stoupit do jedné řeky, ale prostě lídra tohoto typu by potřebovala, který by prostě zavelel a všichni by stáli v šiku a stanovil by nějaký program, protože dneska já v zásadě nevím, jaký program ta sociální demokracie razí a to je smutné. Je to tak, vy jste tady prohlásil několik jmén, já se k tomu vrátím. Za prvé, jestli jsem tomu dobře, pane Pecino, rozuměl, tak vy, když jste ztratil důvěru v tu nové vedení, tak jste odešel ze sněmovny, to znamená, že jste se vzdal mandátu? Přesně tak, já jsem byl ve sněmovně do sjezdu sociální demokracie v roce 2011, 9 měsíců a na tom sjezdu, když to ten Bohuš Sobotka vyhrál asi o 5 hlasů nad Michalem Haškem, kterého přece jenom považuju za člověka, který má nějaký leadership v sobě a toho hejtmana a šefa asociace krajů nedělal špatně, tak když to takhle dopadlo, tak já jsem už na tom sjezdu řekl, že já prostě ve straně zůstanu, ale ze sněmovny odejdu, protože nechci být u toho, když se s tou stranou budou dít ty hrozné věci, které očekávám a ono se to stalo, ale říkám to nás vědělo hodně a já jsem většinu života prožil mimo politiku, takže mě ten odchod jako tak nějak dramaticky nezranil, když je někdo od školních let ve sněmovně, tak si nedokáže představit, že by se živil jinak. Já jsem si to dovedl představit velmi, velmi dobře a takže mě to jakoby zásadní problém nedělalo. Odešel jsem a pracoval jsem, nastoupil jsem do Vítkovic jako zaměstnanec, jako manažer v jedné firmě a fungoval jsem tam vlastně až do okamžiku, než jsem nastoupil do Rusnokovy vlády. Mluvím o tom proto, že dneska je móda a vidíme to velice, velice často, že sice poslanci opouštějí stranu nebo hnutí, přecházejí do naprosto protichůdné strany, aspoň programově, ale přitom se zuby nechty drží poslaneckého mandátu, protože moc dobře vědí, že není tady u nás žádný institut, který by je o ty mandáty připravil. Takže to přesně opačně, než jak jste šel vy. Vy jste vystoupil, složil jste mandát, zůstal jste ve straně. Dneska je běžné, že se mandát ponechává, ale odchází se ze strany do jiné strany. Třeba protichůdné. A to nepovažuji za dobré. To tenkrát bylo běžné taky. Už i v té době, protože mě oslovilo několik stran, abych jako k ním přestoupil, když jsem řekl, že odejdu z poslanecké sněmovny, tak mi všichni říkají, to nemusíš, jako můžeš přestoupit do jiné strany. Já jsem říkal, jako nechci přestoupit do pravicové strany, protože jsem nějakým způsobem založený a ta sociální demokracie mi vždycky byla a dosud je jako blízká, takže já jsem říkal, ne, to fakt jako by nechci. A i tenkrát samozřejmě lidé přecházeli spíše ze strany do strany, než ze sněmovny pryč. Těch, co nás odešlo ze sněmovny, těch bylo málo. Ano. Ale já to považuji za solidnější přístup a nechci ty lidi soudit. Jarda Foldyna, kterého mám fakt rád jako člověka a jako politika, tak taky teď odešel ze sociální demokracie a vstoupil do klubu SPD. A myslím si, že ta SPD je možná dneska levicovější a byla by jeho srdci fakt blížší než ta sociální demokracie, že to nebylo úplně vypočítavé. Někteří to dělají jako úplně z vypočítavosti, jenom že si říkají,
ale dobrých 100 tisíc měsíčně pod polštářem a moc se tady nepředřu, no, takže ty motivy samozřejmě můžou být různé. Já jsem zvolil tuto cestu, protože mi přišla jako taková, že se ráno můžu podívat do zrcadla. Přesně tak, čestnější. Zmínil jste pana bývalého předsedu i premiéra, pana Paroubka. Pan Paroubek se zachoval podobně jako vy, i když trošičku v jiném světle, protože on vyhrál sice oprsa, vyhrál volby, poslední, řekl bych, šéf sociální demokracie, ale ty výsledky těch voleb tehdy byly 100-100 a pan Paroubek nesestavil vládu a odešel z funkce předsedy sociální demokracie tak, jak předtím sliboval. Já to považoval za chlapské, ale má otázka zní, jaký byl předseda sociální demokracie pan Paroubek? Byl nenáviděn mainstreamem, ale přesto vyhrál volby. No, nenáviděn mainstreamem byl, ono to tenkrát nebylo úplně 100-100, my jsme, já si to přesně pamatuju, my jsme měli velmi podobný výsledek jako ODS, ale byly tam ty dvě strany, Věci veřejné a Lidovci, kteří v součtu tvořili něco kolem 110 mandátů, čili tam bylo jasné, že nás všichni ti, co se k nám jako lísali předtím, takže nás prohodí a že se tam sestaví takový podivný slepenec, protože to fakt podivný slepenec byl a ta atmosféra v té sněmovně, ve které jsem byl 9 měsíců, byla úplně šílená, když se tam hádali Lidovci a pozdější teda Topka a na jedné straně Věci veřejné, na straně druhé, to bylo úplně absurdní, ale víte, já si myslím, že pan Paroubek byl jako možná jeden z nejlepších předsedů sociální demokracie. Já jsem nezažil sociální demokracii za Miloše Zemana, respektive zažil 2 roky, já jsem nastupoval v roce 2000. Neznal jsem ho tenkrát osobně, já jsem ho osobně poznal, až když jsem dělal ve Vítkovicích někdy v roce 2012, ale takže Miloš Zeman byl bez pochyby taky silná figura. Ale Jiří Paroubek, se kterým jsem se nikdy nepotykal, on mě to nikdy nenabídnul, byť jsme vedle sebe seděli na grémiu tenkrát, byl prostě velmi autoritativní typ člověka, kde když on přišel a začal mluvit, tak si nikdo nedovolil ani pípnout a to, co říkal, většinou mělo hlavu a patu. To, že byl nenáviděný mainstreamem, částečně samozřejmě jako chápu tak, že ty mainstreamová média jsou velmi často naladěna pravicově. No a druhá tak, že on nepatřil do té party, takové té pravdoláskařské, jako třeba Bohuš Sobotka patřil. Že? Takže proto nenávist k Paroubkovi, ale Paroubek tu stranu někam posunul a určitě je to jako lídr, který je schopen strhávat lidi. Já si se znova vracím do minulosti ještě. Tam si myslím, že ten podivný slepenec vzniknul taky tím, že dva členové poslanci ČSSD, pan Melčák a Pohanka, přeběhli. Tehdy se spekulovalo a konspirovalo, co zatím vším bylo. Já jsem o tom tehdy se taky zajímal a psal. Takže díky tomu právě se dostala k moci Topolánkova vláda. A jak jste se dívali, vy jako jejich někdejší kolegové, a díky těmto dvou pánům, potom se panu Paroubkovi podařilo schodit vládu, ale díky těmto dvou pánům, kteří u ústavního soudu vznesli stížnost, že mají nezadatelné právo na 4letý mandát, tak se nekonaly předčasné volby, no a potom ty volby dopadly tak, jak dopadly. Jak jste se dívali na tyto dva pány? No, ti pánové byli o volební období přede mnou. No, oni se dostali do sněmovny v roce 2006. Ano, 2006. Tenkrát byla ta situace taková, že prostě Melčák s Pohankou odešli z klubu a vznikla Topolánkova vláda, kdežto to... A my jsme potom po ní přebírali tu vládu a přesně tak, jak říkáte, ústavní soud řekl, že se parlament nemůže rozpustit, aby
aby pan Melčák s Pohankou nepřišli o plat, což bylo takové, to byl ještě ten ústavní soud jmenovaný Václavem Havlem většinově a tam se asi dalo čekat úplně ledasco. Takže to, nevím, co bych tomu řekl, samozřejmě je to absurdní. Pak se přijal ústavní zákon, aby ten parlament bylo možné rozpustit, tak jak ten ústavní soud tedy tenkrát judikoval. Ale Melčáka a Pohanku já jsem potkal v zásadě jenom, když jsem byl tenkrát šéfem Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a šel jsem obhajovat do parlamentu nebo do výboru nějaký zákon, tak tam jsem se s nima potkal. V té době já jsem byl na ÚOHSu v Brně, to znamená, já jsem je ve sněmovně nepotkal. Pochopitelně to, že jste zvolen za nějakou stranu a potom umožníte vznik, hned na začátku umožníte vznik jiné vlády s jiným programem, úplně prostě rozdílné, tak to zavání takovým jako ukrajinskou mentalitou, jako ať volby dopadnou nějak a potom přijdou oligarchové a kupují poslance. Přesně, a pak se zjistí, kdo vlastně má většinu. Až ta aukce skončí, tak se zjistí, kdo má většinu a pak se sestavuje vláda. Jo? Tak já si úplně demokracii evropského typu nepředstavuji. Tak teď se dostáváme k tomu podstatnému. Vy jste, jako už nestraník, poskytl dar SPD 20 000 korun. Mohl byste vysvětlit, co vás k tomu, pane Pecino, vedlo? SPD se ústy svého předsedy Tomia Okamuru prohlasuje za pravostředovou stranu, i když na druhou stranu její reforma, důchodová reforma, kterou mají vypracovanou v tom podrobném programu, tak ta podle politologů je spíše levicového charakteru, nicméně je to nejlepší, co se z těch programů parlamentních stran objevilo. Co vás, pane Pecino, vedlo k tomu, že jste finančně podpořil vy, bytostní sociální demokrat, tuto stranu, která se hlásí ke středu? No to je úplně jednoduché. Na Aeronetu jsem si přečetl, že jsem je podpořil a pak jsem si to i teda poslechl od toho anonyma, co si říká VK, že jsem je podpořil, protože jsem si koupil místo na kandidáce, což mě mimořádně pobavilo. To mě udělal hezký víkend, ten člověk. Ne, ten motiv je úplně jednoduchý. Jako upřímně, já se vždycky dívám po lidech, takže tady veřejně řeknu, že v posledních evropských volbách jsem taky volil SPD a kroužkoval jsem ty dva europoslance, co jsou tam dneska, protože prostě pan generál Blažko a Ivan David jsou mi sympatiční. Program SPD já za pravicový úplně nepovažuju, ale to je věc jejich, co oni se považují, ale tady těch 20 tisíc, to je úplně jednoduchý příběh. Tady je šéfem té okresní organizace můj učitel kung fu, on se jmenuje René Kaňok a je to šéf kung fu v Bašce, tady u Prýnku místku. Člověk, který se zabývá bojovýma uměním a chodí na slavnosti bojových umění, my se dobře známe a René za mnou přišel a říká, ale já bych potřeboval pomoct v kampani, ty tam máš krásnou plakátovací plochu a tak mě udej a já jsem říkal, ale já ti ho nedám, protože to by bylo netransparentní, já mám společníky ve firmě, takže já ti dám příspěvek jako fyzická osoba, pošlu ti trošku víc a kup si plakátovací plochy, protože jsme prostě s Renem kamarádi. A aby nebylo pochyb, tak jsem tam ještě napsal svoje datum narození, aby to bylo skutečně transparentní. No, prostě jsem dal SPD dár 20 tisíc, ale rozhodně za ně nehodlám kandidovat a myslím si, že už nikdy za nikoho nehodlám kandidovat a nikdy neříkej nikdy, je možná na důchod někdy, ale to je samozřejmě úplný nesmysl. Jako je to skutečně normální, obyčejný lidský příběh, kdy René za mnou přišel a říká, ale pomož mi. A já jsem říkal, jasný, tak jako pomůžu ti, protože jsme kamarádi, dlouho se známe, ale dost co jsi mě naučil. To je úplně celý příběh a kandidátky už jsou, myslím, venku, tak se každý může přesvědčit, že nikde nejsem. A ubezpečuju pana VK, že ani na té kandidáce do sněmovních voleb příští rok fakt nebudu.
Tak jste mi sebral další otázku, protože samozřejmě kandidátky do krajů už musí být oznámeny, kandidátky do Senátu také, ale jedná se o té příští sněmovní volby, které jsou příští rok. A tak jsem se chtěl zeptat, jestli hodláte se ucházet o nějaké místo na kandidáce. Vy jste mi vzal vítr z plachet, pane Becino. Ne, víte, můj tatínek vždycky říkal a pořád říká, že nejlépe se ti, synku, odmítá to, co ti nikdo nenabízí. Takže mě to ani nikdo nenabít, ani to nikoho nenapadlo. Ale já si myslím teda, nebo jsem si téměř 100% jistý, že bych to odmítl, i kdyby mě to někdo nabídl. Ten důvod je prostý, ne, že bych pohrdal zákonodárnými sbory, nebo že bych neměl rád SPD. Myslím si, že je to strana, která v tom našem rinku rozhodně stojí za povšimnutí a možná se k tomu ještě dostaneme, ale ten důvod je prostý. Já jsem začínal jako mladý kluk a to bylo všecko v pořádku, tak začíná každý. Pak jsem začínal po druhé, když jsem se vrátil z postu ministra nebo poslance, tak jsem začínal po druhé, po 8 letech, kdy jsem pracoval pro stát. A to už pro chlapa 45-letého nebo 40-letého tenkrát není úplně jako snadné. Pak jsem začínal po třetí, když jsem se vrátil z Rusnokovy vlády. A čím je člověk starší, tím už se mu jakoby nechce znovu začínat od nuly. A kdyby dneska skončil, tak bych všechno musel prodat, protože jsou tam ty Lex Babiš a takové věci, jak bych všechno prodal, nebo bych to převedl na manželku nebo do svěřeneckých fondů a pak by se do mě všichni trefovali. Prostě dneska asi zbourat celou existenci a jít někde kandidovat, tak v tomto okamžiku to vylučuju, říkám možná na důchod, ale mě je 52, tak to si ještě počkáme, možná za 8 let spolu uděláme pořád a řekneme, hele, tak já to zkusím. Za 8 let by mi bylo pomalu 80. V pohodě. Tak. Zrovna jednáme s nějakým pánem o spolupráci, ten má firmu v Opavě a má 79 roku a říká, že už je unavený, že už by šel do důchodu, tak klidně se za 8 let potkáme, pane Kapal. Dobře. Není problém. Pane Pecino, ty jste zase mi evokoval otázku. Vy jste řekl, že SPD, vy jako sociální demokrat, že SPD je vám blízká. Mohl byste specifikovat, já nevím, 3-4 nejdůležitější body, které vás z programu SPD zaujaly, že je vám ta strana jako sympatická a že jste volil SPD v eurovolbách? No, já jsem volil SPD v eurovolbách, protože tam byl pan Ivan David a pan generál Blaško, pana Blaška, já jsem jenom párkrát společensky potkal. Pana Ivana Davida znám a považuji je za mimořádně jako slušné lidi a ta kandidátka sociální demokracie vypadala tak, že jsem je fakt volit nemohl. A ve sněmovních volbách jsem je volil a v krajských uvidím, to je ještě teď jsem kandidátky neviděl, ale vždycky se spíš dívám po těch lidech a když jsou místní volby, tak se to snažím nějak průřezově křížkovat a jinak se dívám po lidech, kdo tam je, koho znám, jaký je to člověk a ten důvod tady byl jasný. Pokud se týká těch programových bodů, víte, obávám se, že to pravolevé střetnutí téměř ustoupilo, takže jestli si SPD říká, že je pravostředová, nebo někdo jiný říká, že je levostředová, dneska už nepovažuji za úplně to nejpodstatnější. Já se obávám, že jsme někde na hraně toho, že se bavíme o existenci naší civilizace a jsou strany, které evidentně prostě jsou proti další existenci civilizace. To jsou takový ti rozcuchaní kluci v té sněmovně povětšinou. Ale někteří teda i s kravatou, ale takový ti, které někdy považujete až za pacienty. A pak jsou prostě lidi, kteří to cítí tak, že bychom tu naši civilizaci měli ochránit, čili jsou jakoby skutečně nějak jakoby sociálně konzervativní, jakože si myslí, že normální je mít rodinu a že to není jako žádná výrazná uchylka, když se člověk narodí jako chlapeček a
umře jako muž a má mezi tím ženu a děti a vychovává je. Takže to není jako úplná uchylka, ale že to je jako normální. A na druhé straně jsou lidi, kteří vám vysvětlují, že máte dítěti v 5 letech dát vybrat, jestli má být chlapeček nebo holčička a do té doby ho odívat v, jakoby v barevně neutrálních šatech, aby si mohlo vybrat, abyste mu něco nepředurčoval. Tak to já považuji prostě za regulární uchylnosti. A ten Tomio Okamura je jeden z mála lidí, kteří toto otevřeně říkají. Říkají, pro Boha, tak jako co si kdo dělá v ložnici a s kým si to dělá a potom prostě žádné obludnosti toho typu, které se dneska vymýšlí. A myslím si, že ten Tomio Okamura... Tak stalo se to, co se nám občas stane, protože to je jenom technika, kompletně mi spadnul počítač. Takže jsem musel to znova obnovovat. Teďka už to hraje kromě jednoho streamu, který nehraje, ale ty ostatní hrajou, takže snad nás ty lidi budou poslouchat a slyšet. Tak, pane Pecino, my jsme... Jeden můj kamarád, tak IT je věda okultní a nikoli exaktní, takže se tomu nemůžeme divit. Přesně tak, nedá se nic dělat, ono to někdy to zlobí. A takže my v podstatě budeme pokračovat. Mluvili jsme o tom, já jsem chtěl říkat, protože to, co nebylo slyšet, když to spadlo, tak naši posluchači budou slyšet v archivu, potom si to budou moct stáhnout, že jo. Bavili jsme se o těch problémech dělnické strany s těmi cikány. Oni teďka v podstatě taky poukazují, ale jinou formou, poukazují na to, že jsou lidi mezi touto komunitou, kteří, a já jsem se toho byl taky svědkem, kteří se vytahují, že nikdy v životě nedělali a dělat nebudou. A já si myslím, že to správné není, pane Pecino. No to absolutně není správné a obávám se, ono se říká, že jsou někteří takoví. Samozřejmě ta majoritní společnost reaguje na to, jak se chová ta majorita, ta většina toho etnika. A ta většina etnika si zvykla a víc, než to bylo za socialismu, tak si zvykla nepracovat a žít se sociálních dávek. A my jsme si zvykli je nezaměstnávat a smířit se s tím, že to tak je. Ale jakoby z jejich strany oni jsou v pohodě, oni nic měnit nebudou. No jistě. Určitě je potřeba z pohledu té vládní garnitury s tím něco dělat. S tím já naprosto souhlasím a říkám, já jsem si myslel a stále si myslím, že je cesta spojit se s jejich reprezentací, s jejich elitama, které oni mezi sebou mají a říct, vy budete dostávat přednostně státní zakázky toho typu, které jste schopni plnit, vy si budete spravovat sídliště, ne že my vám budeme, že vy si vybydlíte Chánov a my vám potom někde jinde postavíme domky, to je absurdní, prostě vy tady dostanete, vy máte nějaké stavební firmy svoje, romské nebo cigánské, vy dostanete státní zakázku a vy si to budete opravovat a pak si toho budete jinak vážit a budete dostávat peníze za práci, ty samé peníze, které dneska dostáváte za ležení na gauči. Jo? Čili určitě se cesty najít dají, ale oni se nehledají. Jako ví, ti Romové jsou s tím spokojení, jak to je, protože je to pro ně pohodlné a každý člověk je přirozeně líný a my jim to umožňujeme a jsme spokojení, že s tím nemáme problémy, čili s tím já souhlasím, že se to musí řešit, to bez pochyby ano, a že se to neřeší je taky pravda, ale řešení není jako chodit po sídlištích, vyřvávat, převracet policejní auta a být se s policajtama a říkat jim, že se mají odstěhovat do Indie. Toto řešení není. Já vím na druhou stranu, ale tam, co se dostali dělnická strana do, já teďka nevím, jestli v Duchcově nebo kde, tak se dostali do vedení města a je tam pořádek. Tam to bylo třaskavé a oni tam teďka udělali pořádek, to vedení toho města a to za pomocí těch zastupitelů nebo radních z dělnické strany? O tom já nepolemizuju, taky říkám, že ta strana prošla jako dlouhou cestou od nějakých radikálů, kteří chodí vyřvávat někde do Janova, až po stranu, která třeba v tom Duchcově asi odvádí dobrou práci. Já Duchcov znám, znal jsem tam tu starostku, když jsem tenkrát ministroval,
To nebyla úplně jakoby nejšílenější romská nebo cigánská lokalita, ale samozřejmě tam byly problémy a jestli je tam dneska, dneska tam nejezdím, pochopitelně mám to daleko, ale jestli tam dneska udělali pořádek, tak jako zaplať pambu za to a všechna čest, jo, to jako jo. A chtělo by to ještě tu podporu z té vládní úrovně a říct, prostě přijmeme takové zákony, že uděláme, jak v Americe se tomu říká, afirmativní akce, tak ne jako, že budeme říkat, že na univerzitě musí být určitý počet Romů, ale budeme prostě říkat, že ať firmy, které jsou vysloveně cigánské a vlastně ti cigáni nebo ti Romové, tak ať dostávají zakázky, které jsou schopny udělat a dostávají je za prostě přiměřenou cenu a zaměstnávají je. Prostě nejhorší je, když ti lidi celý den prospí a v noci dělají business, že jo? Takže přinutit ty lidi, aby začali fungovat a přinutit je, ale umí zase jenom ty jejich elity. Jo? Čili to, že dělnická strana sociální spravedlnosti někde odvádí dneska dobrou práci, to nespochybňuju, to je možné, já to nevím, ale fakt jakoby to nespochybňuju a na druhou stranu trvám na tom, že v tom roce 2009 jako se ta strana chovala jinak a chovala se tak, že byly důvody k tomu ji rozpustit. Takže ona dneska se to jmenuje dělnická strana sociální spravedlnosti, ona se popravdě řečeno zbavila takového tvrdého jádra. Bohužel ta nálepka extremistické strany tam zůstává, i když ti extremisti tam už nejsou. Takže nakonec slyšíte sám pana Vandase. Ale mě by zajímala ještě jiná otázka. Teďka přeskočíme zase úplně jinam, pane Pecino. Tady jsme hovořili o tom, že vy jste sám hovořil o tom, já to taky tak cítím, že nám tady hrozí zánik naší civilizace. Teď se proslechlo, mluvil o tom Tomio Okamura, že naše vláda, která tvrdí, že tady žádní migranti ilegální nejsou, tak lidi vědí, že tady jsou, tak teď za 95 milionů, které patří neziskovkám a ty neziskovky budou dělat migrační centra asi ve 4 městech naší republiky. Tak moje otázka zní, na jedné straně pan Hamáček opakovaně tvrdil, ale i pan premiér, že tady problém s migrací není, a na druhou, a že tady nebudeme přijímat ilegální migranty z té Afriky a Arábie, a na druhou stranu vyčlení pro neziskovky 95 milionů korun, aby připravili 4 centra pro ně. Tak jak si to máme vysvětlovat? Aha, pane Kapale, toho bych se úplně nebál. Já myslím, že 95 milionů pro tolik příživníků, těch bývalých pravdolaskarů, politiků a podobných, kteří jsou nalezli v těch neziskovkách, tak bude sotva stačit na jejich mzdy a na to, aby to někdo ukradl. To za 95 milionů toho moc neudělají. Je to smutné konstatování, ale jako úplně bych se nebál toho, že ti lidi jsou něčeho schopní. Samozřejmě se bojím, kdyby se tady měli otevřít stavidla a začít se tady ti imigranti pouštět, tak to by bylo samozřejmě pro nás velmi zlé. Velmi zlé, ale to, že někdo pumpuje peníze do neziskovek, to se nakonec akorát obrátí proti němu, dopadnou jak Fico na Slovensku, kdy taky je podporoval a nakonec se všichni obrátili proti němu a jaký byl. Jo. To podle mě není dobře, protože ty neziskovky, kterým se takhle tlačí peníze na nesmysly, tak normálně regulérně vedou politický boj za naše peníze z daní a je to hrozné. Ne, nebojím se neziskovek u nás z pohledu jakoby migrace, bojím se jich z pohledu politického boje. Těch 95 milionů jsou normálně prachy na volby pro takové ty podivné strany těch rozcuchaných kluků. A to považuji samozřejmě za špatné, ale bojím se toho, co udělá Evropská unie s migrační politikou a čemu může být, že jednou nedokážeme vzdorovat a pak bude fakt zlé.
Pane Pěcino, jak vy se díváte na snahy určité části politického spektra, teďka mám na mysli teda jedinou stranu ve sněmovně, která prosazuje zákon, aby konečně byla naplněna ústava České republiky, která platí od roku 1993, kde je uvedeno, že by mělo být obecné referendum. Od té doby, od roku 1993, bylo tam na to obecné referendum ve sněmovně vzneseno asi 25-30 návrhů a sněmovny a teďka napříč těmi lety a různým složením to vždycky odmítali. Teď to odmítají i znova, to referendum. Čeho se bojí ti politici? Například Václav Klaus mladší tvrdí, že on je zásadně proti přímé volbě prezidenta, protože prezidentské volby by měly rozhodovat jenom ti moudří ve sněmovně a v senátu, já jim říkám polobohové, kdežto ten povl těch 10,5 milionů lidí nebo 8 milionů voličů na to nejsou dostatečně fundovaní. Tak jak se vy díváte na tento postoj? Jako pane, tak já se považuji za člověka, který ještě nepřišel úplně o zdravý rozum, takže jestli mi někdo řekne, že o budoucím prezidentovi má rozhodovat ta elita, například pan Dominik Feri nebo ten mladenec, který si myslí, že pan Masaryk denně brouzdal internetem, jak nám to řekl při přenosu, tak jestli ti to mají rozhodovat o prezidentovi, tak toho bych se fakt trošičku bál. Víte, já jsem v parlamentu byl poprvé jako náměstek v roce 2003, pak jsem ten parlament sledoval několik volebních období jako člen, jako ministra a podobně. Říkám, tvrdím, že ta kvalita se každým volebním obdobím zhoršuje a že nám vyrostla generace politiků, kteří v životě nedělali nic jiného než politiku, což je šílené, jako může jít kluk, který ještě studuje, dělat poslance, to je podle mě úplně mimo jakoukoliv myšlenku toho parlamentarismu, to by proboha měl být jako zkušený člověk. Jako v Americe jsou věkové limity, u nás jsou pouze do senátu a při volbě prezidenta, ale v Americe jsou i do sněmovny reprezentantů a do senátu jsou vyšší než u nás. Jo, to jsou věci, které snad ani nikdo nemůže myslet vážně, že tady tyto elity mají, že ti vyvolení pomazaní mají rozhodovat o prezidentovi. Samozřejmě, že přímá volba je správně, akorát některým se to nelíbí, protože prezident je Miloš Zeman, ale pokud se týká referenda, no je to v ústavě, v mnoha státech to funguje, nevím, proč by to nemělo fungovat u nás a čemu by to tak hrozně ublížilo, jestli si někdo myslí, že by byla nějaká permanentní volební kampaň v tom státě, tak já si myslím, že ne, že by se to časem uklidnilo a že jsou otázky, které by ty politické strany i ve svém zájmu měli dát rozhodnout lidem. Jo? Nemusí oni dělat prostě zásadní rozhodnutí, které třeba můžou i v tom politickém boji poškodit. To znamená, myslím si, že rozumný politik by proti referendu neměl být a představí, že jako lid rozhodne špatně, protože je to tupá masa, tak já konstatuju, že ve většině států, kde to funguje, Švýcarsko budíš jako krásným příkladem, lidi nerozhodují nesmysly, lidi nerozhodují o tom, že mají přestat platit daně nebo že se má rozpustit armáda. Takové věci se tam nedějou a rozhoduje se racionálně a sociologové taky říkají, že myslím, že u vás to říkal pan docent Valenčí, že je jako by prokázáno, že na prosté většině případů v těch referendech se rozhoduje racionálně. Čili referendum ano, přímo volba prezidenta ano. Nejsem si úplně jistý, to říkám otevřeně, jak je to s přímou volbou starostů a hejtmanů, protože situace, kdy vás zvolí hejtmanem, tak jako se to stalo panu Kotlebovi na Slovensku, ale zastupitelstvo máte proti sobě,
tak pro ten kraj to nemusí být úplně optimální. Jo, jak je to v Americe, máte sněmovnu reprezentantů, senát, ty se nějakým způsobem volí, extra se volí prezident a prezident si sestaví vládu svoji a byť je sněmovna reprezentantů jako z jiného politického spektra nebo senát nebo obojí, tak prostě prezident vládne a třeba nemůže prosazovat ty zákony, které chce, ale vládne. Kdežto v tom kraji nedokážu si představit tu situaci, že hejtman je úplně jako z jiného pole nebo s jinou myšlenkou politickou, než mu nakonec zastupitelstvo zvolí radu, protože u nás samozřejmě většinou věcí rozhoduje rada, nikoli sám starosta nebo hejtman nebo primátor. Čili tam to vidím problematické, asi jakoby nedořešené, možná by to dořešit šlo, ale u prezidenta a u referenda tam nemám nejmenší pochybností. Poslední otázka před přestávkou. Jak se díváte na fakt, že z našeho rozpočtu, to znamená z daní všech nás, daňových poplatníků, se platí neziskovky ve výši 15,5 miliardy korun podle letošního a těchto 15 miliard korun nejde na neziskovky a spolky, jako jsou třeba dobrovolní hasiči nebo lidé, kteří pomáhají nemocným a tak dále. To jsou peníze, které jdou pouze nepolitickým neziskovkám. A mě to hrubě vadí, když tyto politické neziskovky, jmenujme jenom Evropské hodnoty nebo Člověk v tísni, tak oni jdou proti zájmům tohoto národa, pane Pecino. Jak vy byste to řešil, kdybyste byl teď vy ministrem vnitra? No, to by měl samozřejmě řešit premiér a ministr financí. A jsme jako ve stejné situaci, tak jak jsem to už říkal dneska, jsme ve stejné situaci jako na tom Slovensku. Oni se bojí, že jakmile se do neziskové kopřou, tak je těma sorošovskýma penězma přes média, ale i těma penězma, které od nich dostali, takže ty neziskovky uklučou. Já mám takovou zkušenost životní. Já jsem byl místopředseda Rady vlády pro vědu a výzkum z titulu funkce náměstka ministra průmyslu a obchodu a v okamžiku, kdy jsme se začali zamýšlet, co uděláme s penězma pro Akademii věd, což je jedna obrovská černá díra, ale gigantická. A řekli jsme, prosím vás, ty sociologické obory v Akademii věd berou 50% mzdových prostředků Akademie věd. Jo? 50% mzdových prostředků Akademie věd, něco neuvěřitelného. A dneska to tak možná není, ale tenkrát to tak bylo zhruba. A v okamžiku, kdy jsme řekli, tak to pojďme přerozdělit, jako dejme ty peníze tam, kam patří, dejme je do přírodovědních oborů, dejme je do farmacie, dejme je vysokým školám. Tak v tom okamžiku, v ten moment, jsme měli v televizi seriály o panu profesoru Holem a o tom, jaké vyvinul úžasné preparáty a jak ho chceme zrušit. A já konstatuju, že Akademie věd má institucionální peníze 5 miliard, tenkrát měla, a pan profesor Holý z toho dostal 80 milionů a celý jeho ústav té mikrobiologie, nebo čeho to bylo, teď mě nechytejte za slovo. Ale hned jsme to dostali jakoby zbaštit a ti ministři se toho lekli, protože řekli, Ježíš Maria, nemůžeme tady proti panu profesorovi Holému bojovat. A stejně by se to stalo s těma neziskovkama. Jo? V okamžiku, kdy vezmete člověku v tísní peníze, což by se samozřejmě mělo udělat a tihleti lidé samozřejmě žádnou státní podporu dneska dostávat nemají. Oni v nějakém období vznikli, možná něco rozumného dělali, ale dneska je to samozřejmě součást politického boje naprosto neférového a o evropských hodnotách tamtoho pornoherce se nebudu vůbec zmiňovat, to je jaksi pod úroveň, ale ten člověk v tísni, to jsou fakt jakoby profici, kteří tam živí spoustu parazitů, kteří vykládají něco o tom, že pomáhají nějakým černošským dětem někde v Africe
a v zásadě tady dostávají peníze a tady vedou politický boj a to je prostě úplně špatně, ale obávám se, že ti politici v sobě nikdy neseberou dost odvahy, nebo možná někdy někdo sebere, ale ti, co jsou tam dneska, neseberou dost odvahy, aby řekli konec, protože budou mít strach, že prohrajou volby a pak to bude ještě horší. No, takže zažil jsem to sám s tou Akademií věd, vím, jak je to jako pro ně je těžké. Zažil jsem to třeba zrušením limitu těžby hnědého uhlí v severních Čechách, to bylo prostě úplně na hlavu a taky se to nakonec tam někdo zademonstroval před úřadem vlády, když se to mělo projednávat a vždycky se to stáhlo, by to bylo naprosto racionální, co jsme tenkrát navrhovali, takže jsem to zažil a ten politický svět je prostě jiný než ten biznisový a než ten svět normálních lidí, kde si řeknete, jak člověk v tísni, samozřejmě nula, odchod, nezajímá nás, jestli se chce živit, tak se živ z příspěvku přispěvatelů, tak jako to dělá Svobodné rádio a nechtějí nic po státu, protože tady vedeš politický boj, což teda se teď nechci dotknout Svobodného rádia, tak jsem to nemyslel, ale prostě ten člověk v tísni jakoby je fakticky něco, co je mimořádně neferové a těch politických neziskových je samozřejmě takových celá řada. Nevím, jestli je to celých těch 15 miliard, ale úplně bych se tomu nedivil. Tak máme po 8 hodině. Pane Pecino, zůstanete připojen. Já si myslím, dáme do 14:09 přestávku a po přestávce budeme pokračovat, ano? Jasná věc, děkuju, budu se těšit. Ano, máme po přestávce a já volám pana Martina Pecinu. Pane Pecino, slyšíme se? Ano, slyším vás výborně, jsem napřímo. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Pro vás informaci, vážení přátelé, jste mi psali SMSky, že se nedalo naladit, tak jsme měli tady poruchu, sexe program vysílací, museli jsme to opravit, takže teď už je to, doufám, v pořádku, takže můžete psát SMSky a dotazy na pana bývalého ministra vnitra, pana Martina Pecinu, na telefon 731 720 756. Ale já ještě, protože těch otázek zatím tady nejsou, protože to bylo špatně slyšet, já doufám, že se to zlepší, tak se zeptám, pane Pecino, na váš názor, já a to, co říkáte na současné směřování české vlády pod premiérem Andrejem Babišem. A už mi tady někdo volá. Já musím vypnout telefon, omlouvám se. No, to je krásnou znělku. Ano, to je kohout. A volal mi Ivan David, takže se mu potom vozu po pořadu. Takže jaký vy máte názor na současnou naši vládu a jak byste ji hodnotil s vládami, ve kterých jste byl členem? No, pojďte, s úřednickýma vládama, kterých já jsem byl členem, se politická vláda srovnává velmi těžko, protože úřednická vláda na jednu stranu nepolitikaří, že k tomu nemá žádný důvod. Když přijdete na vládu se svým materiálem, tak se k tomu vyjadřují fakt jenom ti, kteří k tomu mají co říct. Když to na politické vládě má kde jaký minister napsané něco na papírku od kdo ví koho, a vyjadřuje se vám ministr zdravotnictví k problematice povolenek CO2 a podobně. To jako na politických vládách se děje ledasco a ukočírovat to je úplně něco jiného, než řídit úřednickou vládu, což jsem tedy zažil u pana Fischera i u pana Rusnoka. A to byl prostě manažerský přístup. Oba dva pánové byli zvyklí řídit nějaké organizace, nějaké úřady. Byli to manažeři bez pochyby. A zejména u pana Rusnoka si myslím, že ten výkon jakoby byl excelentní. A na druhou stranu nemáte možnost v zásadě přijímat žádná politická rozhodnutí ve smyslu nějakých nových zákonů nebo přijímání nových zákonů, prosazovat nějakou politickou vůli ve sněmovně, protože na to máte tak málo času, že to nemá v zásadě žádný význam. Takže jako je to těžko ke srovnání. Jakoby ty velké věci nemůžete jakoby dělat jako úřednická vláda. Na druhou stranu tu běžnou
ten běžný chod ministerstva, když tam máte dobré lidi a v obou vládách, zejména teda v té Rusnokově, byli ti lidi podle mě úplně jako špičkoví manažeři, většinou ne všichni, ale většinou ano, tak v tom okamžiku jakoby se chováte jinak. Jo. Pokud bych měl srovnat vládu pana Babiše s politickýma vládama, no tak jako víte, potom, nebo to, co bylo před panem Babišem, tak není bohuji jaký kumšt jako zastínit, že jako Bohuše Sobotku zastínit, co by premiéra nebo paní Nečasovou jako stínovou premiérku nebo paní Naďovou zastínit jakoby svým výkonem, to není žádný kumšt. Takže vláda pana Babiše ve srovnání s těma předchozíma je určitě hvězdná. Ve srovnání s těma politickýma před 20 lety, jako už uplynulo tolik času, že se to srovnává těžko. A když já se na to dívám jako podnikatel, tak říkám, víte, tato vláda jakoby tomu podnikatelskému prostředí neškodí. Jo? Jakoby té ekonomice se vedlo před tady tou krizi nebo pseudokrizi, nebo jak to mám říct, ekonomice se vedlo dobře. On, pan Babiš, jako výrazně neškodil. Ti ministři se mnohdy chovají jinak než ministři, hlavně ti jeho teda, v těch politických vládách, protože jeho ministři poslouchají, to je taková jakoby polouřednická vláda, bych řekl. Jeho ministři poslouchají, jsou na to zvyklí a takový lidé jsou tam vybíráni. Čili já možná paradoxně neumím na vládu pana Babiše říct mnoho špatného, protože si myslím, že tu zemi ve srovnání s jinýma politickýma vládama vede poměrně dobře. A nevadí vám, pane Pecino, ani to, že na rozdíl od premiéru Polska a Maďarska, ale i Rakouska a Holandska nebo Nizozemska, když se vyjednávaly ty eurobondy, tak my jsme na tom dopadli díky jednání naprosto nejhůře. Když to vemu čistě z matematického hlediska, tak Poláci si tam dokázali jako rebelové, Maďaři totéž, Rakušané, Holanděni, Belgičani, tak si tam dokázali vyjednat například daleko větší odpuštění splátek. U nás nic, my budeme čistí plátci. A navíc pan Babiš říkal, že se mu podařilo vyjednat skvělou věc a když to spočítáme, tak Poláci mají čtyřikrát více obyvatel než my. Ale měli bychom mít tedy čtyřikrát méně těch dotací, to znamená čtvrtinu. Ale my máme jenom sedminu. Tak jaký pak to je úspěch? To je jedna otázka a s tím souvisí druhá otázka. Co říkáte na ten astronomický dluh 500 milionů korun, který se svádí na ten uměle vytvořený humbuk, podle mého názoru, s koronavirem. Protože, no a to se potom k tomu vrátím ještě, tak jenom tady ty dvě otázky, co říkáte na ty eurobondy, kdy jsme dopadli špatně, podle mého názoru. To, co se stalo v Bruselu, se zase je těžko posuzuje, protože nemám dostatek informací, ale z těch čísel plyne to, co říkáte, bez pochyby. Jsou státy, které dopadly hůř než my a jsou státy, které si dokázaly hledat, co vyřvat. Vždycky je to jakoby otázka, jestli chcete být tím zlobivým dětskem a jako vykřičíte si to tak, jak ten Orbán, nebo tak, jak ten polský premiér, nebo jako pan Rue z Holandska, a nebo jestli chcete být jakoby ten hodnej a myslíte si, že jak se říkalo u nás, se dávají panenko v koutě, budeš-li hodná, najdou tě. Když budete hodnej a budete jakoby ukazovat tu slušnou tvář, takže se vám to nakonec jakoby v dobrém vrátí. Já si myslím, že té politice to neplatí, že máte pravdu v tom, že jsme spíš se měli dát na stranu těch, kteří rvou a mohli jsme si vykřičet víc. A mně se to v politice vždycky spíš jakoby vyplatilo a měl jsem třeba i v té úřednické vládě hrozné výstupy,
když jsme jednali o rozpočtu, protože jsem prostě říkal, já chci pro policii a pro hasiče jakoby víc a všichni mi říkali, ty si děláš tady volební kampaň a já jsem byl fakt jakoby hnusnej, když to byli v zásadě lidé, kterých jsem si vážil a kteří byli přátelé, tak jsem byl hnusnej, protože jsem říkal, prostě musím bojovat a myslím si, že v té politice to platí a že asi ten Orbán a ten Holanďan a možná i ten Rakušan si vyřvali víc než náš premiér, to je asi pravda, to tak asi fakt je a to je samozřejmě možné mu vytknout, ale máte milion věcí, které mu možné vytknout, takže Brusel bych úplně jakoby za úspěch nepovažoval, když jsem se poslechl pana Fica, tak ten říkal, že Češi uspěli a Slováci ne, tak ne, nevím, co si o tom mám myslet a myslím si, že Slováci taky dopadli špatně. Ano, dopadli ještě hůř než my. No, ale tak to bylo, protože jako zase, když to srovnáte, jak se říká, nic není velké ani malé, pouze ve srovnání, tak když srovnáte pana Babiše s panem Orbánem, tak pan Orbán je prostě jakoby lídr všech lídrů, kdežto pan Babiš je jakoby trošku slabší asi a když se podíváte ale na slovenského premiéra, tak si musíte říct, že jakoby chvála Bohu za to, co máme. To jako by ten tam akorát si fotil, kde byl na večeři a vůbec netušil, že by měli někde vyjednávat večer s někým. To asi bylo dost tristní, ale čili toto asi jako za úspěch považovat nelze, jasně. A na druhou stranu, když se mě ptáte na těch 500 miliard, tak já zase říkám, to s tím má trošku souvisí obecně s tím postojem k těm dotacím a k těm penězům. Já říkám, ty finance už se dávno otrhly od reality. Jo. Přitom, kdy začala korona krize a Česká republika byla na tom nejlíp, tak koruna hrozně oslabila. A dneska, když Česká republika je na tom jako trošku hůř s tou korona krizí a přibývá u nás případů, tak česká koruna posiluje. Když v Americe spustí kvantitativní uvolňování, že tisknou dolary jak šílení, obrazně samozřejmě, a ty objemy, které se vrhají na trh, jsou prostě takové, že byste usoudili, že ten dolar musí na poloviční hodnotu, protože za posledních 5 let vytiskli, já nevím, víc než v historii dohromady, tak a koukáte na to, ten dolar je pořád za stejnou cenu, vzhledem k euru nebo vzhledem k naší měně a vůči mnohým měnám posiluje, tak si říkáte, že jakoby ten finanční systém už neobráží žádnou ekonomickou realitu a v tomto světě obávám se, já z toho nemám radost, ale obávám se, že kdo si nepůjčí, tak nakonec jakoby na to, jak se říká u nás na Ostravsku, zakuká, že se jednou řekne mládenci game over, končíme, kdo si půjčil, tomu to odpustíme a kdo si nepůjčil, tak má smůlu. Jo? Já si myslím, že jakoby ty dluhy, které mají ty jižní státy, ty jsou nesplatitelné, tak my si teď půjčíme jako Evropská unie a dáme ty peníze Itálii a Španělsku, protože snad 40% peněz jde tam. No a co se s ním asi stane, že tam prostě zahučí do černé díry, nemůže se s ním stát nic jiného, to nemůže nikdo vůbec předpokládat, že by to k něčemu mohlo být. No a proč se to dělá? No, aby se tenhle systém, aby se Evropská unie, eurozóna, tenhle systém finanční udržel co možná co nejdéle. Jo? Nejlíp to říká pan Josef Skála, komunista, se kterým mám na mnoho věcí rozdílné názory a tohle říká prostě naprosto přesně. Říká, jako ta krize trvá už 10 let, ta světová ekonomika je na nějakých kapákách, to jako už nemá nic společného s realitou a dnešní krize nemá nic společného s koronavirem, ale je prostě způsobená tím, už jsme tu krizi čekali rok, že? Ano. Je prostě způsobená tím, že ten systém jakoby už si šahá na své dno a už nemá kde brát a peníze a dluhy už jsou jenom někde čísla na bankovních účtech a už v zásadě všechny přestávají zajímat. Jo. Je to hrozné, ale tento finanční systém, obávám se, že skutečně končí a když si půjčíme a smysluplně to utratíme a postavíme za to dálnice, no tak chvála Bohu za to. Jo. Čili mě to číslo 500 miliard neuráží, protože už to přestávám považovat za
cokoliv, co by mělo nějakou reálnou podstatu. Mm-hmm. Tak máme tady telefon. Dobrý večer, Pepo, díky, že jste vydržel. Prosím. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta dnešního večera a chci jenom říct, že opravdu si vážím těchto lidí, kteří prostě mají celý život postoj a váhu svému myšlení a ta politika je jenom taková ta hra, kde je důležité právě necouvnout a stát si za svými názory a tím si vážím i prostě těchto těch lidí a je jedno, z jaký jsou strany a rychlá otázka na skvělého pana hosta, jaký názor má na náš mainstream současný, protože patřím k lidem, kde bych nechtěl platit poplatek a podporovat vlastně naší zkázu. A druhá otázka rychlá, co říká na pirátskou stranu. Děkuju moc a děkuju za skvělý pořad a přeju hezký zbytek večera. Dobře, děkujeme. Poslouchejte v rádiu, Pepo, ano. To jsou krásné otázky, moc za ně děkuju. Já bych ještě řekl, jak pan kolega říkal, že člověk nemění názory. Já si myslím, že takové ty politické názory, takové ty ryze politické člověk v životě mění, protože se nějak vyvíjí. Ano, to ano. A já, když jsem byl úplně mladý kluk, tak jsem vstoupil do ODS a pak jsem pochopil, že to fakt jako není strana pro mě. Jsem vystoupil, když byla nějaká předregistrace a do dneška mi každý říká, že jsem někde od někud přestoupil, ale to bylo prostě úplně absurdní. Já jsem byl prostým členem, chodil jsem někde na místní sdružení a pak jsem říkal jako fakt ne. A tak se člověk vyvíjí a myslím si, že to je přirozené. Ty dvě otázky pana Pepa ze severu. Ze severu, no. Ta první otázka... Ta se v podstatě stahovala k tomu, co říkáte na... Ježíš, co to říkal? On se ptal na pirátskou stranu. Na pirátskou stranu, ano. Já s tím začnu, tak to je... Už se omlouvám, někdy se nejsem schopen zbavit myšlenky a potom zapomenu na to, co mám říct. No tak pirátská strana, co na to chcete říct? Já už jsem to někde říkal, víte, dostane se do čela Prahy nějaký primátor a říkáte si, toto je prostě něco jako neslýchaného, že prostě toto jako nemůže být horší. No a pak se tam dostane pan Hřib a říkáte si, tak to jsme ještě nebyli na dně, jo. To je jako ještě pan Hřib prolomil všechny bariéry, to, co teď dělá z Prahu. To je něco naprosto neskutečného. Já tam jezdím mnoho let do stejného hotelu a ten majitel hotelu, ten je úplně vyřízený, mu tam jezdí Číňani a říká koronavirus. A já jsem říkal, ne, pane kolego, žádný koronavirus, jako Číňana už tady nikdy neuvidíte, no, ani Rusa tady nikdy neuvidíte a běžte si potom k volbám a tam si to vyřešte. Že? To, co se děje, tak to je něco neslýchaného. To, co vykládají ti vzdělanci, kteří tam podezírali Masaryka z brouzdání po internetu, to je druhá věc. Já neříkám, že tam jsou úplně všichni jako úplně marní, jo, ale tak člověk, když jde do parlamentu, tak je to nějaké těleso, které by mělo mít nějakou důstojnost, že? Tak se jakoby přiměřeně upravím, nechodím tam jak vágus. Člověka, který by ke mně přišel takhle vyjednávat do kanceláře, do firmy, tak by ho nepustili přes vrátnici, nebo bych ho osobně vyhodil. Jo? Prostě jakoby všechno má své meze a oni ty meze překračují a jsou nekvalifikovaní a to, co předvádí, jako přijdou s nějakýma tezema do parlamentu s tím, že chtou svobodu na internetu a pak prosazují cenzuru. Jo? Prostě úplně poblázněné. Já věřím, že dopadnou jako jejich předchůdci Věci veřejné a předtím Zelení a takovéhle jakoby podivné strany, které podle mě tam jako absolutně nemají co dělat. No a ta druhá otázka, ta byla k médiím. Co si myslím o mainstreamu? No tak víte, celý mainstream je dneska katastrofický, ale jsou ještě média, kde si přečtete nějaké faktografické zprávy. Jo? To jsou taková ta média, jako
dneska většina médií někomu patří, takže něco si přečtete z Agrofertu, něco si tam přečtete jakoby od Karla Schwanzenberka, nebo kdo to tam vlastní Bakala v těch printech, ale z čeho já jsem teda zhnusen, tak to je v posledních možná 5-6 letech úroveň České televize, protože já říkám, že Česká televize se dostala informačním obsahem a mírou propagandy na horší úroveň, než já pamatuju československou televizi v době perestrojky. No. Možná 70. leta byla podobná, to já už moc nepamatuju, ale když začala perestrojka, začala glasnost, začali v televizi, jsme vždycky koukali na aktuality, tam byla takový pořad, kde občas prostě vylezla nějaká kritika. Tak jsem si říkal, jako když to dneska srovnám s tou propagandou v té České televizi, tak si říkám, že je to horší, než to bylo v roce 87 a že skutečnou svobodu médií jsme tady zažili v 90. letech a to včetně těch veřejnoprávních a o té televizní krize, kdy to tam ti vagabundi obsadili a nechtěli tam nikoho pustit a nechtěli tam pustit Hodače, který předtím byl snad na BBC nebo CNN nebo kde to šéfoval a oni ho tam pak nechtěli pustit, protože tam chtěli toho svého pravdoláskaře nějakého, tak ta Česká televize je v zoufalém stavu. A zase se dívejme na peníze, že jo? Prostě jestli tam jde 6,5 miliardy každý rok a ty se někde ztratí ve víru, tak pak se nemůžete divit, že mnozí lidé, kterých si člověk vážil jako umělců, třeba pan Svěrák, takže je zásadně pro zachování tohoto systému, protože ty peníze jsou tak obrovské a to pokušení tak veliké, že tomu prostě nemůže odolat. Jo. Ale když se podíváte na otázky Václava Moravce, nebo když se podíváte na pana Železného ve 22. večer, tak se vám chce plakat. To je skutečně jako propaganda toho nejhoršího zrna. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer. Jiří z Český Budějovic. Já mám takový dotaz a spíš takový jako názor. Blíží se 21. srpen. Očekáváte, že zase nás média přijdou s tou masáží, že nás tady chtěli pomalu vyhladit? Co to tam jezdí? No? Tady něco hučí, jako když tam jezdí motorka. Nic tady nemám. Televizi mám stišenou na nulu. Slyšíme se, pane Kapel? Ano, slyšíme. Tak já bych měl takový dotaz na vašeho hosta i na vás. Velice rád vás poslouchám, jste takové sluníčko v té době temna. A blíží se 21. srpen. Mám obavy, že zase nám budou vymývat mozky. Jak nás tady chtěli pomalu vyhledit, ti okupanté a tak dále a tak dále. Jaký na to máte názor? Dobře, tak dáme slovo panu Jasně, já na to odpovím. Já vždycky veselé říkám, že já jsem v zásadě postižený 68. rokem, protože jsem měl tenkrát 6 týdnů, když přijeli ty ruské tanky a maminka říká, že se tak lekla, že ztratila mlíko a já jsem od té doby na Sunaru a jsem malý a nedoživý od té doby. To tak říkám z vesela. Podívejte, já říkám, že když někde přijdou cizí vojska na nějaké území, tak se buď jedná o osvobození nebo okupaci. A nerozlišuje se to podle toho, co se dozvíme v České televizi, ale rozlišuje se to podle toho, jak se k tomu staví místní obyvatelstvo. A já jsem to nezažil, ale když můžu povídat z toho, co mi říkala moje babička, moji rodiče, tak jak 39. rok, tak 68. rok byla prostě okupace. Kdežto 45. rok, kdy přišla Rudá armáda, stejně jak přišla v tom roce 68, tak bylo osvobození. Prostě lidi vítali a to místní obyvatelstvo bylo rádo, že tady ti Rusové jsou. V 68. to byla okupace, protože takto to český národ vnímal a takto patrně bylo. A určitě to nebylo správně, o tom není nejmenší pochyb, ale když někdo nám povídá a hrozně prostě propaguje to datum, to 21. srpna, co hrozného se nám stalo, tak já konstatuju, že za německé okupace za 6 let,
tady v Československu umřelo 360 tisíc lidí a za ruské okupace za 21 let tady zemřelo asi 250 lidí. Jo? Ne, že by to bylo v pořádku. No, chraň pán Bůh, a těch 250 lidí, těch je mi líto a ta okupace být neměla a ti Rusové nebo ti Sověti si s náma takto jakoby zkazili ten vztah k tomu českému národu a je to škoda. Ale a okupace to byla, ale všimněte si, že už se vůbec nebavíme o tom, jak nás okupovali Němci 6 let a jaká to byla katastrofa pro náš národ. A pořád hovoříme jenom o tom, jak nás okupovali Němci a jak nás okupovali Rusové. Čili ani jedni, ani druzí nás okupovat neměli, jedno i druhé špatně. Děkujeme. No, mohu k tomu ještě něco dodat? Tak ale rychle, protože už tady se snaží dovolit další. Já jsem 54. ročník, takže mě bylo 14 let. Já jsem o těch lidech pomalu ani nevěděl, že tady jsou. Neviděl jsem, že by tady někoho zatýkali. Neviděl jsem, žili jsme normálním životem. Můj přítel, který v službě o 2 roky starší, byl plukovníkem u letectva, tak říká, Rusové udělali chybu, že odsaď odešli. Potom v 45. roce. Jo, a teď jim to dali sežrat. Všechno naspátek. Jo, to je prostě takový názor dneska. Děkuji vám za velice pěkný pořad a těším se zase na další vysílání. Děkujeme. Naschledanou. Tak já bych k tomu jenom dodal jednu věc. Za 21 let okupace nám okupanti nesebrali žádnou fabriku. Nezničili školství. Nezničili soběstačnost potravinovou. Nezničili nám soběstačnou armádu. V podstatě nám, byli to okupanti, s naprosto souhlasím, ale já jsem bydlel malinký kousek od hlavního místa, od Milovic a ve Staré Boleslavi a byl jsem dospělej a já jsem ty okupanty taky viděl jenom ze začátku, pak už vůbec, kromě jejich manželek, který teda smrděli těmi oživlými květy už na dálku. Takže asi takhle bych to řekl. A hlavně byl tady 20 let v podstatě jakýsi klid. Tak. Já s vámi souhlasím, já jsem ruského vojáka v mém mládí viděl možná 3x nebo 4x, samozřejmě. A to, co jste řekl, že nám nic nesebrali a jakoby asi jste to chtěl srovnat s tím, co se děje dneska. Ano, ano. To je pravda, akorát upozorňuji, že dneska tady žádnou cizí armádu nemáme a děláme si to všichni, nebo všechno si tady zvládnou udělat čeští kolaboranti, takže to v našich dějinách mnohokrát. Čili dneska tady cizí armáda není, přesto jsme na tom jako v mnohých ohledech hůř, než za té ruské okupace. Máte naprosto pravdu. Je to tak, ano. Tak mám tady SMSky, musím taky brát, aby byl spravedlivý. Díky ČSSD máme kraje a hejtmany. Absolutně zbytečné stovky úředníků a další tisíce. Díky Babišovi, až budou donuceni cikáni pracovat a zmizí z ulic feťáci, zloději, a slušnému člověku bude připadat, že život má smysl. Až politici budou pracovat pro občany a ne hravat pro sebe a své kamarády, tak teprve bude líp, píše Radek Zimčík z Valmezu. Tak, pane Pecino, co na to říkáte? No tak určitě, víte, ono u těch politiků je několik problémů. Nejzávažnější problém, který já jsem jako chápal, když jsem dělal náměstka, nebo když jsem dělal ministra, nebo šéfa ÚOHSu, tak byla v tom, že v té republice je hrozně málo lidí, kteří se zamýšlí nad tím, jakoby, co je dobrý pro budoucnost České republiky. Každý, když je ten politik jakoby neslušnej, tak se zamýšlí, co je dobrý pro mě, rychle něco jakoby si přihraju. Když je ten politik slušnej, relativně, tak si říká, co je dobrý pro stranu, pro můj politický klub, tak abych vyhrál volby a ta Česká republika, co je dobrý pro mě, a ta Česká republika i u toho slušného politika u nás je někde daleko na x-tém místě v pořadí jeho priorit. To je ten největší problém, že máme hrozně málo lidí, kteří by byli, jakoby, bych řekl, v zásadě zajištění a kteří by si říkali, helejce, já se uživím jinak a já chci, aby
aby ta policie fungovala tak, jak má fungovat, a armáda tak, jak má fungovat, a ten stát, aby se posouval dopředu, protože myslím na ty budoucí generace těch svých dětí a vnuků a na to Česko, na ten národ a takových lidí, kteří se nad tímto zamýšlí dál, než je to období těch 4 let, je jako hrozně málo. Já bych jenom dodal pro našeho posluchače, že kraje byly zrušeny jako nepotřebné tehdy s tím, že okres má blíž těm jednotlivým městům a těm obyvatelům než kraje. Jenomže tehdy jsme vstoupili do Evropské unie a tam jsme podepsali Maastrichtské dohody, kde se hovořilo o takzvané regionální politice. A tato regionální politika znamenala nutnost pro Českou republiku, protože jsme museli poslouchat, opět ty kraje zřídit. Takže tehdy tam byl Stanislav Gross u toho začátku, kdy se zase znova obnovovaly kraje, a já bych řekl, že kdyby tam byl u vlády kdokoliv jiný, takže nařízení Evropské unie, protože bylo jasně už podle Maastrichtu, že jsou nadřízení, tak to musela udělat by bývala každá vláda. Je to možné, to se přiznám, že tohle si nepamatuju, jak to tenkrát přesně bylo. A když jsem přišel do politiky, tak už kraje nějak fungovaly. Ale to je, nevím, jestli kraje ano nebo ne, nemám na to úplně jasný názor. Ono, můžete těch stupňů řízení mít více a úředníků na nich nemusí být zdaleka tolik, a nebo jich můžete být méně a těch úředníků může být víc. To je prostě, jak se to pojme, a obávám se, že každý ten byrokratický systém nakonec počírá sám sebe a jeho potřeba časem změnit, aby podle Parkinsonových zákonů se za chvilku nezahltil sám sebou a nebylo potřeba přijímat úředníky už ze samého principu. Čili já si myslím, že zase přijde doba, kdy to budeme muset změnit, protože ta byrokracie, obávám se, roste už geometrickou řadou a nejenom evropskými předpisy, ale i tím, co si vymýšlíme sami. Sami, přesně. Jinak já to jim tohleto přesně, protože já jsem s panem Stanislavem Grossem tehdy ve funkci ministra vnitra měl na toto téma asi 2hodinový rozhovor, protože mě přijal, abychom se bavili na téma kraje, tak mi ukazoval ty směrnice. Tak proto si to pamatuju. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, zdravím vás srdečně. Jak je možné, že neziskovky mluví do všeho, i když je nikdo nevolil? Kdo to dovoluje a kdo za tím stojí? A Babišovi vůbec nevěřím, je to bazilišek, píše Eva Svobodová. No, k tomu Andrej Babišovi, to je, jak říkám, zase nic není malé ani velké, pouze ve srovnání, tak ho srovnejte s Petrem Nečasem a s Bohušem Sobotkou a řeknete si, že to fakt jakoby je dobrý. A to, když to trošku zvulgarizuju, když ho srovnáte s Tomášem Garrigue Masarykem, tak si asi řeknete, že je to fakt špatný, jo? Ale zrovna se svými předchůdci, jako nad svými předchůdci, vyniká o 2 hlavy. Takže to je odpověď na tu druhou část otázky. No a ty neziskové organizace, no bohužel se to takto vymklo z rukou, jako takovou plíživou kontrarevolucí, že jo? Založilo se to na tom, že budou pomáhat těm, já nevím, drogově závislým a že budou pomáhat jako Člověk v tísni tam ženám, které jsou podrobovány domácímu násilí a budou pomáhat někde černouškům nebo černouským dětem někde v Africe a už jsou tady moc dlouho a ze Šimona Panka se stal regulární politik, který bojuje neregulárními prostředky a má evidentně politické ambice a stát mu na to přispívá nehoráznýma penězma. Prostě ten systém zdegeneroval a je třeba ho zásadním způsobem změnit. A to máte i ve firmách, takže jo, prostě po nějaké době musíte udělat ten reengineering a
přeskupit to, jinak vám to popadá a ta firma začne krachovat a ten systém těch neziskovek, ten se dostal prostě do obludných rozměrů, kde za obludné peníze zaměstnávají nesmyslné množství lidí a vedou politický boj a mají obrovský vliv na média, možná také díky těm penězům, které dostávají od státu. Prostě určitě všechno špatně a je tam třeba udělat úplně zásadní revizi. Jinak, co se týče těch firm, tak to je ono známé a staré, japonská cirkulace, protože ty s tím přišli, že cirkulují, aby, jak to tam je dlouho, takže se zahnívá na židlích, říkali. Tak, asi. A tady, co se týče těch neziskovek, tak tady by bylo potřeba, aby tady byl opravdu politik, který se nebude bát toho těch mainstreamových médií a těch neziskovek a připustí něco, co funguje ve Spojených státech od roku 1938, a to je zákon FARA. A co teďka přijali Ruská federace asi v roce 2015, Izrael to má a Maďarsko. Jenomže tam ti politici si zatím jdou a i za cenu toho, že bojují s tím mainstreamem. Tady ten mainstream bohužel vládne. Víte co, pane Kapele, jestli k tomu můžu, jako Foreign Agency Registration Act, jak jste říkal, zákon FARA v Americe, má hluboký smysl. Protože když v Americe řeknete, tato organizace dostává peníze ze zahraničí, tak se na ní každý Američan, bez ohledu na to, jestli dostává z Velké Británie, z Ruska, z Číny nebo z Konga, tak každý Američan, který je patriot a je si naprosto jistý, že kromě Ameriky je všude jako divočina a lidi se tam pojídají navzájem, tak každý Američan se na tu organizaci bude dívat skrz prsty. Když u nás takový zákon přijmete, a já neříkám, že nemá být, Ježíšmarja, aby jsme všichni věděli, kdo je kdo, to je určitě dobře. Ale obávám se, že to prostě u nás nebude stačit, protože když se řekne, tihle si dostávají peníze z Ruska, tak to bude vadit možná 60% obyvatel a 40% řekne, no fajn, jako ten Vladimír Putin je fajn kluk. A když se řekne, že ta organizace dostává peníze z Ameriky, tak bude každý druhý den v televizi a bude se říkat, jak je to perfektní, že ti Američani podporují, tak to musí být jako hrozně fajn lidi. Když my tady máme organizace, které jsou oficiálně podporovány CIA nebo americkou vládou nebo americkým kongresem, teď Transparency International, jako se tím nijak netají. Nebo tam jsou nějaké ty další organizace, ale Transparency International je úplně prostě ukázkový případ toho. Je to podle zákonu FARA, je to prostě cizí agent, jak vyšitý. A protože je podporují Američani, tak to je etalon jakoby slušnosti a žádný zákon nám v tom nepomůže. To oni jenom přiznají a řeknou, jo, rozumíte, ta atmosféra v té České republice z tohoto pohledu je úplně šílená, ale to není jenom teď, jo, jak se říkalo vždycky, říká se ten vtip, že expert je člověk, který přijel z jiného města a když jsme si mysleli, že každý, kdo přijede ze Sovětského svazu, tak má patent na rozum. A dneska si zase myslíme, že každý, kdo přijede z Ameriky, má patent na rozum a že když je někdo americký agent, tak je to fajn kluk a když je někdo ruský agent, tak ho je třeba zastřelit. Jo? To je bohužel, to je v nás a obávám se, že takový zákon, jakkoliv je potřebný, tak problém těch neziskovek nevyřeší a ten problém těch neziskovek se vyřeší pouze tak, že se prostě přestanou podporovat ze státního rozpočtu a tím pádem tam mraky lidí, kteří se tam dneska živí za nic a velmi dobře se živí za nic, tak odpadnou. Přesně tak. To je alfa omega celého problému. Živí to stát. A to by mělo skončit. Jdeme dál. Když jeden politik v odposlechu řekl, že ODS má velký vliv na justici. Víte o tom něco? Je to tak. Justice dnes vydává ostudné rozsudky. Děkuje Marek z Opavy. Za odpověď. No, podívejte, já jsem nějaké rozsudky, které byly úplně na hlavu, tak takových jsem viděl jako hromadu, to máte pravdu.
Já nejsem, co se týká justice, tak nejsem úplný pesimista z pohledu jakoby toho úplného konce. Jo. To znamená, nakonec se dostanete před nějaký senát, nějakého vrchního soudu nebo nejvyššího soudu, který podle mě jako tamto nebezpečí, že se rozhodne, že prostě vyjde úplně šílený rozsudek, tak to nebezpečí už tam není jako tak velké. Já jsem zažil, já jsem byl v roce 2010, když jsem skončil jako ministr, pak nastoupil pan Jon po mě a pan Kubice, tak tenkrát se začal hledat za pana Kubiceho něco jakoby na mě a na moje náměstky a jeden z mých náměstků byl tenkrát obviněn a později obžalován a definitivně byl osvobozen asi v roce 2018, po 8 letech. No, a to tomu člověku jakoby pije nervy. Dokonce on byl dvakrát nepravomocně odsouzen k podmíněnému trestu. Ale ten rozsudek byl takový, že když jsem si to četl, tak jsem nevěřil svým očím, co ten soudce může vyprodukovat. A ten vrchní soud, tam byli prostě normální soudci, kteří si to přečetli a řekli, to je prostě snad bez nařízení hlavního líčení, to musíme vrátit, to je jako hrozné. Tam byli, já si myslím, že to dokonce byl ten stejný soudce, co teď dostal nějaký trest. Prostě svědek řekl, svědka se zeptali, myslíte, že náměstek mohl vědět? A svědek řekl, ne, v žádném případě nemohl vědět. A v protokolu bylo ano, mohl vědět. Jo? Prostě úplně neuvěřitelné věci. Vrchní soud mu to vrátil a nařídil mu, jak má rozhodnout a on za rok a půl vyhotovil nový rozsudek a řekl, že nezjistil nové skutečnosti a proto rozhoduje zhodně, bez ohledu na to, že mu ten vrchní soud něco nařídil. A to si myslím, že je na vyhození toho soudce, na sliknutí staláru. A ten vrchní soud, když to viděl, tak na podruhé rozhodl už pravomocně a zastavil to a šmitec. A ten člověk 8 let prostě chodil po soudech, úplně jakoby hrůza. Takže zažil jsem ledasco, ale většinou jakoby ten úplný konec na tom úplném konci se to většinou nějakým způsobem vyřešilo a nejsem jako úplný pesimista tady v tom, jo? Že ty nejvyšší instance soudní, myslím, nejsou v tak hrozném stavu. To, co je blbý, je, že když se policista domluví se státním zástupcem, tak vás můžou se tahat po celách předběžného zadržení a sdělovat vám obvinění a obžalovat vás a trápíte se s tím několik let a nakonec třeba jste i ve vazbě a protože vás přijdou sebrat ve čtvrtek, když ví, že v sobotu má nějaký soudce, který tu vazbu podepisuje formálně. Jo, to si všimněte, že takové velké případy se realizují ve čtvrtek nebo v pátek, aby ti policisté přesně věděli, kdo bude mít v tom kraji službu v sobotu a v neděli, že to nepřijde jakoby losem tomu soudci nebo podle abecedy, ale že to dostane ten konkrétní člověk, o kterém se ví, že to prostě podepíše a dá ho na vazbu. Jo? Takže to jsou jakoby hrozné věci, ale ten konec si myslím, že většinou jakoby se té spravedlnosti dobere, ale těm lidem to samozřejmě ničí životy. Je to tak. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, zdravím skvělého pana Pecinu, kterého si vážím už léta. Zajímalo by mě, jestli se pan Pecina neobává světové války. Dle mého názoru je za rohem buď občanská válka v USA, nebo, což je pravděpodobnější, válka světová vyvolaná Spojenými státy. Děkuji, bývalý Třinečák Michal. No, tak světové války se musí obávat každý, kdo má všechny pohromadě, to je jako jasné. Kromě paní Lančadlové, která si přeje bombardování Ruska atomovými zbraněmi, ale to jsou, myslím, lidi, kteří by měli být někde hospitalizováni a silně medikováni, takoví, kteří vykládají takovéhle šílenosti. Ale takže samozřejmě, že bojím, jako bojíme se asi všichni, ale nemyslím si, že je blíž, než byla někdy v historii. Víte, obávám se, že to, čím nás krmí média, tak se úplně vždy nepotkává s realitou. Možná bych jako příklad uvedl to, když se hovoří o před 5 lety byl v Turecku půjč a říká se o tom, jak
ta sekulární armáda chtěla svrhnout toho islamistu Erdoána, ale ten puč byl veden naopak imámem, že jo, prostě to bylo přesně opačně, než se říká, a to teď se nechci nikoho zastávat a i vás jsem prosil, ať o Turecku nemluvíme, protože jsem honorárním konzulem Turecka, ale toto je přesně ten případ, že vy se tu realitu z těch médií nedozvíte. Jestli je ve Spojených státech občanská válka nebo bude, tak podle toho, co vidím v televizi, tak bych řekl, že už je. Ale myslím si, že zase jenom v těch střediscích, v těch velkých městech, že na tom venkově, kde žije většina toho obyvatelstva pracujícího, takže ta situace snad není tak hrozná, navíc je tam před těma prezidentskýma volbama a hrozně bych si přál, aby tam pan Trump zůstal, protože za ty 4 roky nerozpoutal žádnou válku, že to, za jeho předchůdce to byly prostě šílenosti. Takže jasně, že se bojím, nemyslím si, že by Trump začal válku a doufám, že i ti, co přijdou po něm, tak budou mít jakoby všech 5 pohromadě na to, aby s tím nezačali, protože to vítěze nebude mít, ale samozřejmě možné všechno a akorát nevím, co bychom proti tomu mohli dělat, protože na tu velkou politiku asi tady z Česka jsme, na tu největší politiku tady asi z Česka jsme krátcí. Přesně tak. Jinak já to vidím asi tak a já mám rád historii, tak jdu do historie, protože kdysi, když se domlouval Kutuzov s kozáky, oni tam měli nějaké rozepře, tak vysvětloval, jakým způsobem je stav té věci a říkal, podívejte se, je to jako na nůžky. Na jedné straně těch nůžek jsou kozáci, kteří jdou proti nám názorově. Na druhé straně jsme my, velitelé té carské armády. Když ty nůžky dáváme dohromady, tak to vypadá, že se co nejdříve střetneme tvrdě. Ale nestřetneme, ono se to míjí. A Napoleon, to je ten, kdo je mezi nimi a dal tam kus papíru a říkal, podívejte se, a co to udělá? Jo? Takže, to říkal Kutuzov. To máte asi pravdu, pane Kapale, akorát obávám se, že Rusové a Američani jsou ty dvě ramena těch nůžek. Ano, ano. A ten papír mezi nimi, že to jsme my, že ty celé sankce jsou směřovány pro to, aby poškodili nás. Evropskou unii. Přesně tak, a ano. Českou republiku a nikoli Rusko. Tak já to cítím, tak já to vidím. My s Ruskem se snažíme obchodovat, s Amerikou taky. Myslím si, že tu situaci jakž tak znám, ale ty sankce, ty samozřejmě dodržujeme jenom my a jsme za úplný idiot. No přesně tak. Američanům vstouplo asi o 30% mezinárodní obchod s Ruskem. No jasně, proč ne, že? Jo. Když nám kleslo, tak no právě. To by měl stoupnout. A to je přesně ono, ty Rusové a Američani, to jsou ty čepele těch nůžek. A my, Evropská unie, takový blbci, jako jsme po Turče zhorší Turka, tak my jsme právě ten papír mezi těma nůžkama, my na tom trpíme. Kdybychom to dělali tak, jako to teďka dělají jiné státy, že třeba se domluví a posílají to do Ruska, když to chtějí ty firmy dělat přes Srbsko. Jo? Protože Srbsko na tom vydělává. Tak přes Srbsko, tak by ty naše firmy mohly klidně obchodovat. Třeba Sigma Olomouc nebo Madeta Jihlava. Ty by mohly přes Srbsko to dodávat do toho Ruska úplně normálně. Jenomže jsou všichni podělaní. To je přesně ono. A je to vždycky složité. Je to složité, protože pak to někdo dohledá a budou vás tady sankcionovat a zaplatíte za to, no, to je jako přesně těžký peníze. Víte, to všechny ty firmy, přesně to, co říkáte, tak všechny ty firmy řeší tato dilemata a říkáte si, jestli mě to stojí za to, anebo zkusím to prodat radši někde jinde. Jo? A pak, když přijdete do toho Jekatěrinburgu, tak máte plný hotel Američanů, kteří se smějí na celý kolo. Ano, přesně tak, jak jsme byli. Takže, pane Peceno, já se omlouvám za ten výpadek, nebylo to naší vinou, byla to technika. Technika, jak víme, vždycky vítězí nad lidmi. A jinak děkuji za pěkný pořad, děkuji za pěkný povídání. Vy jste tady poprvé a já věřím, že ne naposledy. Já budu velice rád, pane Kapale, když mě někdy pozvete. Mě to bylo velmi příjemné a
A snad jsme diváky úplně nesklamali a děkuji moc, diváky, pardon, posluchače úplně nesklamali a moc děkuji všem, kteří to s náma vydrželi až do konce. Děkuji a budu se někdy příště těšit na slyšenou. Já se určitě ozvu. Takže ať se vám ve vaší firmě daří a zase se někdy uslyšíme. Teď už vám přeji dobrou klidnou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, tak sice s problémy, ale dneska přece jenom to byl pěkný pořad, takže já se s vámi ze studia Beta taky loučím a upozorňuji, že zítra tady bude od 19 hodin europoslanec Ivan David a budeme mít zase o čem povídat. A teď už je to ode mě všechno. Teď si pustíme písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě to je všechno, přeju dobrou noc.